Dobrý den, zdravím vás, jsme na prohlídce nemovitosti v Troubsku. Pojďte dál. Nacházíme se na ulici Jihlavská a právě tento dům se dostal k nám do nabídky na prodej. Pojďte se podívat, jak vypadá. Jdem na to. Děkuji, že jste se s prohlídkou dostali až sem, protože projít touto zajímavou členitou nemovitost chvilku zabere, ale pokud se vám prohlídka líbila, ozvěte se, zavolejte, napište, rádi vám ji ukážeme. Děkujeme za zhlédnutí a nashledanou. Prodej nemovitosti s Davidem Vašíčkem je prostě pohádka.